někde tady, jak jsem skončil. A Niko nám jenom já a Klik, protože Milka napadli zase ty vlez do těla. Vlez do těla, jo. Vlez do prdelové. To taky. O, jak se tady úplně v tom podívá, jak to může. Já vám trošku pomůžu tímhle. Já tě budu krejt. Teď aspoň se o to pokusím. Jo, dobrý, to už nemusím, už to už je nějak postavný. Jo, to už je postavný. Jsem tady. Ahoj, tak natáčíme. Ah! Jdi pryč z tý sentriny, nebo tě přizabije. No jo. Já bych musel toho výtahu, tak to je. Jak se to budu natáčit? Já trošku zkratuju. A, už se slám. A možná ještě přijde ne, co je svůj myší? A budem ve štyře. Já! Už je to tady skoro. Ještě jedno patro. Už to tady je. Super, tak já zatím sklidím tu sentrinu. Ne, ještě nesklízej. Teď. Au! Au! To bolí. Jo, je to tady, pojď. Jeď! Jo! Tak, to by bylo zase z tohohle dílu všechno. A čau. Pozorte. Ahoj.